Karle, jede se do skal. Já betonu, ruka v gipsu. A proč Co máš mám ruku dělat? v gipsu? Jsem si zase na trh šlachu. To máš toho betonování, No. viď? A co betonuješ? No dvorek, pojď se podívat. Tak jde. To uvidíš zázrak. Pojď dál, tady je bordel, ale ničeho se nalekej, příteli. Tady je to děsný. Člověk, kromě já musí dělat ty vole jak blbec, to je hrozný tohle. Chuj. Máš to, že se přepíná. No právě. No kamaráde, minule jsem ze záchvatu vylít nahoru na zahradu, tam mám skálu, kterou jsem nazval Teufelsturm. A natlouk jsem tam 3 kruhy, jo. Kecej. A jednu cestu jsem rozdělal. Ty Pojď se máš podívat. svoji vlastní skálu, jo. To uvidíš. Ukaž. Každý, kdo ke mně přijede, tak tady bude vrcholová knížka a ten se do ní zapíše. Tady jsem udělal cestu přes 3 kruhy a tamhle je rozdělaná cesta. Rozdělaná cesta, jo, to ještě není dodělaný, tam přijdou ještě 2. A už je tam slaňáček, jo, na náhorní stranu. Ale není to moc extrémní. No je, člověče, těžký. Kolik ty máš už vůbec v tom ostrově cest? V Ostrově, člověče. Loni jsem dělal takový počet, statistiku a 891 pro výstupů v Ostrově. Se ti povedl. No jo, Slavíka jsem zaškoloval. Jsem zrovna vyprávěl, jak Jirko, já si pamatuju. Karel přijel ke mně do školy, ty vole, na motorce, ty vole, za ředitelem, ty vole, mi tak, vole, řídil za uši a říkal, Slavík musí dělat pro výstupy, vole, se mnou, byl pátek poledne. On vůbec nevěděl, o co jde. Jo, já nevím, těch 14 asi, nebo kolik. 13, 14. 13-14 let. No. 8. třída. No, tak 8. 9. no. Já jsem s Jirkou les poprvé 2. června Karel to má všechno 72, v paměti, já to mám všechno, víš, zaznamenaný, jo. A to ředitel? No ředitel, nějaký pan Jan Voda, výrazný člověk, jako v té době, mající pochopení pro Karla a pro můj sport, jako, tak všechno kvitoval s povděkem a na skály mě samozřejmě pustil, jako no. Ty to máš těch dětí. Děti, Jirko, nevšímej si ho, mátni. děti, vole, jenom 2. A doufám, že nebudou takový magoři jako já, ty no. Funguje. A zase nohu do spáry, aby tě to nevymáčklo. Ty vole, Odpočiň si chvíli. To je důležitý. to je důležitý. Odpočinky, ale jsou důležitý. Teď by ti měla vyjít ta pravá ruka, člověče, na žábu do spáry, aby si chytil ten rantl tam. No, to je minutka. No jo, Jirka, ten má sílu jako blázen, to. Já bych tam vysel za obě šápy a byl bych ještě na upadnutí, jo. Dobrý den. Já jsem tady jediný tady byl bydlící občan Ostrova a ty ostrovní říše, počkej, já to napiju trochu.
Děkuju. A určitě byste si přáli vědět něco o ostrově. A tady máte 100 metrů státní hranici i Německo. 40 let tady nebylo nic. A teďka se tady začíná život dost jako rozvíjet. Bývalo tady 6 hospod, dneska jsou tady 3, 4, už se rozjíždějí. No, je tady život, teďka autokemp se rozjíždí teda velice dobře. No, vidíte žábezu prasátkům. A tady nad ostrovem, nad Eilantem, se setkávají 3 agolské proudy. Agolský proud, atlantský proud a černomorský proud. Jako vzdušný proud. A tady je, ano, a tady je moc krásně. Já jsem jen pěnou ve tvých vanách, ale nejsem sám sebou ani omylem. Já myslím teď na tebe, moje milovaná. Tvůj šepot láskovej už mým uchu dávno nebydlí. Já myslím teď na tebe, moje milovaná, vlastní moje hlava jako pezí draná, cítí se z nespaní snad hůř než na bydlí. Et Spiritus Sancti, amen. Milí bratři a sestry, asi před 400 lety svatý otec Řehoř IX. Musel tažení zahájiti proti satanovi a jeho pomocníkům. Již tehdy bylo mnoho takových, co zřekli se Krista a k ďáblu se přiklonili, ne Bohu, ne kříži, ne svatým ostatkům. Oni klonili se žábě. Té také políbení dávali na hubu, ale slyšte, i na řiď. Pojďte se, čarodějnice! Oj, oj! A víno v láhvi právě stojí, umí pravý nohy. A čert po levici na mandolínu a kouká, zpívá si s ní. A jeden dál je festival, v okolě jak zpívám dál. V ostrově jak zpívám, tak jako hraček, já si zpívám dál. Dobré ráno. Sluníčko na nebi, kohoutek kokrhá. Kikiriki, stáváme, jdeme zase na skalíky. Opuchlý ze včera trošku. Hned fungujeme, že jo, jako dobře. Ale myslím tady... Jestli to bude hrát. To je paráda. Pan Fleck, jo. Ferdi! Essen! Essen! Noch viel Essen, noch komm! Na ja, komm! Ferdi, pojď! No ja, Pepíku, pojď taky, pojď! No.
Veliký fando. Blaskóza. No tak, tenhle ten se jmenuje Pepik, tohle ten se jmenuje Ferda. No, tady je Míša, no a tady běhá Margita. No a to snáší takovýhle vejce. Co? Šugýho? Šugiho, ty jo, paráda. Dobrý. Výstupy, ale osmička. Lezl jsi to? No jo, No. 3krát asi. Pěkný. No, taky. Ono se říká, jak piješ, tak lezeš. Němci tomu říkají výdrych zo kletrzdu. Akorát, že je to známý spíš u nás, než Akorát je to známý a hlavně hodně lidí si tenhle ten výraz, jak piješ, tak lezeš, jako dává do úplně jiných souvislostí, protože oni se zmáchají jak klokaní všichni, nebo většina, co též prosazuje toto heslo. A pak se zmatlají natolik, že ráno nejsou schopní lísat, to je špatný. To se chce zmatlat natolik, aby ráno byl zcela funkční a měl radost z pohybu a ne z toho, že se tím motá ke dlubnavi. No, tohle cesta, to má název. Cesta pro Šugiho, náš kamarád Šugi, nyní žijící v Chicagu, byl zdejší výrazný horolezec v ústeckém pojetí. Když kamarád Šugi emigroval, tak povol, Martin. Tak tady po něm jeho kamarádi z Ústí udělali výstup. Myslím si, že zcela na místě a je to neobyčejně krásná cesta. Šugi, když jsem poprvé mohl zavítat z té Ameriky do Čech, tak se mu to strašně líbilo, protože on v té Americe moc neleze. Spíš tak nějak se stará o ty peníze, jak to v té Americe chodí, že tam buď lezeš a máš pendreka, nebo nelezeš a máš peníze a on neleze a peníze nemá. jako Šugi, no, to je už takový, no už je to daný Šugim. Jo, je to dobrý. Co ty vlastně děláš, Petku? Já teďko v podstatě nedělám nic. Výškařinou se zabývám, výškovou prací, ale ono, když je takhle pěkně, mám nějaký peníze ušetřený, tak moc nepracuju. Jak jsi letos ušetřil z čeho? No tak jsem minulý rok pracoval asi 3 měsíce, takže jsem skromný člověk. A letos? A manželka chodí do práce a ta teda pracuje, no. Je fakt, že největší průser bude to, až se bude muset za každý vrchol platit i tady v 1000 třeba. Jako třeba to je v Indii nebo v Nepálu, kdy platí za kopec. Představ si, že bych musel teď... Nazdar. Čau, díky. Že bych teď musel za ten kopec zaplatit 50 korun. To bych fakt do té práce už musel s konečnou platností začít pravidelně chodit. Dělali ještě více, pouze museli se více, a tahem vykošule, co Hitler měl na svém těle, a tahem vykošule, co Hitler měl na svém těle. To je takový islandský warrior. Jak si vyspěl krásně. Secen. Tak. Вставай, страна огромная, вставай над смертью. Když ho zpívá, tak nesnáší potom, to potom nesnáší. To nesnáší. To musím pionýři, víc zpívat.
Tak, malované děti, viď? Viď, Margitičko, no. Jinak tam má oznak brigády socialistické práce ještě na sobě taky. Rozumíš, Cibrnej. To tě to popadlo, prosím tě. No, mě to chytlo tak u srdce. Vyhodili mě z komunistické strany, prosím vás, ano. Za co? No za co? Spráskal jsem kádrováka, prosím vás pěkně, plukovníka Slavička z Ústí nad Labem. Ano, Teď chodíš na první máje dodatečně. dodatečně ano. Co nadělává? Stará struktura, temná síla. Ano. Já si tě, má milá, nevezmu, vždyť ty seš podobná medvědu. Medvěd má nožičky chlupatý a ty máš srdíčko proklatý. Medvěd má nožičky chlupatý a ty máš srdíčko proklatý. Tuhle cestu jsme dělali s Bigerem, tyjo, v 85. roce. První 9 v 1000, tyjo. Dali jsme to sice 7C, tehdy ještě nebyla ta propracovaná klasifikace dalších stupňů. Tyjo, Hudeček to přelejzal. Byla na to flaška rumu napsaná, kdo to vyleze. A Hudeček to vylez, jenže on to umí. Já jsem dal jenom karabinu, aby se zkrátil co nejméně pách, co nejvíc spát teda. Takže byle, dám pokus. A ty máš srdíčko proklatý, za je to takovej pánence, která má 3-4 mládence. Jednoho v komoře, 2 venku, nemám takovou pánenku. Jednoho v komoře, 2 venku, nemám takovou pánenku. Bacha, Martine. Kurník, to jsme byli udatný, ty váho, v tom 85. Jež, bez magnézia tehda. Jako tam ještě buď připraven na eventuální skok. A popravdě říct, když stiším hlas a mohu dnes vám, tak pojďte mezi nás. Ze starých dnů ten příběh znám, jsou to už léta, co nad ním přemítám, jak nad svým plátnem šílený malíř sám. Tahle stěna dlouho volala potom, aby se vylezla. Jsme kolem ní chodili ještě s kozlíkem a s bělinou, ty. Hele, Martin, teď bacha, protože nahoře výlezový žlábek. Není zadarmo. My chlapci udatní. Ještě tento krok je nepříjemný furt. Dobrý, Martin, ty jo, paráda. No, konečně. Dobrý. I was a road
summer, oh, landing on sea. Tell a good woman's love puts me back on my feet. Life had no meaning, it was all incomplete. Tell a good woman's love puts me back on my feet. Stair room and I go home in the evenings, she's waiting there. And I know that no matter what happens, she'll always get, yeah. And when the night falls and the moon shines above, I'm the man with my dreams, I ain't the good woman's love. Nejhorší nalezení je se dostat do bod, ty máma. Pak to lezení samo o sobě už je docela dobrý, ty no. Roztáhnout nový boty. Pořádně to nahmoždit na tu pazouru. Tam jde ta smyčka, jo? Jo, tady někde musím šoupnout. Nechci, no. To půjde. A slzí pár a neplač, co ti na nich záleží. Přišla dnes chvíle a mně se zdá, že dětské šaty jsou ti přítěží. Čas ti odnáší. To dobrý bylo. Pohoda, jo? Dětské šaty jsou ti přítěží. Čas ti odnáší. A dětství odletěla půl někam. Má křehko z křídel a dívčí přání, nebo jako picka upadá. Noční zahradách. Vynikající. Nebo jako picka upadá. Noční zahradách. Bacha, jdu. Bylo to dobrý na mě. To byl let. Už to měl skoro vylezený, ne? Dětství odletělo Bůh ví kam. Zpátky nevrátí se, já to znám. Stejně jak můžu. Kurva, ty. To nějak smeká, ne? Těžký to je. Mluvilo se o tom, že je tohleto na pódiu Marcial, ono to tak je napůl pravda, nebo bylo to do této chvíli napůl pravda, teď je to úplná. Zuzana Michnová. Kurva, do prdele.
ležím v trávě. Prsty prosévám teplou hlínu. Míchám koktejl právě z fantazie, světla stínů, Luisi, rozumíš? Radost pohybu. No, chlapi na Prachově už dělají 11. Takže tohle je ještě jemný odvar extrémního lezení na Pískovci. Nicméně tahle cesta se vyznačuje tím, že je velice málo jištěná a tudíž si to zase nelajskne každý. A to mě strašně těší. Takový otcovský pocit těm cestám. Samozřejmě. Každý pro výstup je mé dítě. Tak, výborně. Nohy byste šly záhy a z výšky na mě hází opojení. Srdce z dálky líně plouží, procesí mléčné dráhy, jak zvláštně každý touží po spojení. K nebi zírám, posá v trávě. To je ono. Jeď. Jazda, je to nadust nohama, všechno nahoru nohama. Perfekt. A Duzo, teď budeš muset asi nějak popošáhnout tou rukou. Já, to je ono. To je na hovno. Proč tu závěť, fantazie, snů a přání nám všem zůstanou. Luisi má sílu anděl zkázy, nohy mi stěžkly záhy a z výšky na mě hází opojení. Z dálky líně plouží, procesí mléčné dráhy, jak zvláštně. Prcku, kam chodíš na názvy těch cest? Během toho lezení nějaká taková ptákovina, že nemá cenu to nazývat. Nazdar, Bile. Co? Perfekt, vole. Vynikající. Já si myslím, že podařený název je třeba Posezení s přáteli. Jo, to je dost dobře povedený název, poněvadž ten má, každý název cesty si myslím, podle mě, že má svoji takovou historii, už jako od Karla Běliny se cesta jmenuje Edita, že jo? Tak to je jeho nějaký dítě, tak to nazval Edita, ale pracovní název byl Bůh s námi. Když se na tu cestu podíváš, tak je ti jasný, že to je prostě Bůh s námi, protože to je velkolepá cesta, velkolepá věc. Si myslím, že jako všechno má svoje a je to opodstatněný většinou ty názvy. Hurá na Husáka od Karla Běliny, kdysi dávno už, že jo, v roce 69, hurá na Husáka. To je přeci krásný název a vždycky do průvodce se psalo jenom hurá a 3 tečky, viď? Průtěžně tvého srdce stával malý dům. Při prvním větru zaskřípal, při druhém spadnul bum. Chceš třesoucíma rukama zachránit, co se dá. Však nacházíš jen to a smrt a v tom přicházím já. Taková policejní parodii. Je cikán obviněn za to, že znásilnil ženu i u vyšetřující soudce u soudu Helána a on mu říká otázky a cikán mu odpovídá písničku. Takže obviněný, jaké jste národnosti, ani občanskou rozum nemáte. A cikánský baron jsem já a mě každá cikánka zná. A obviněný, jaké národnosti byla ta žena, co si to udělal. Cikánko, ty krásná, cikánko malá,
ty ho tam zasunul. A v hájku, v háječku, a v hájku zelen. A obviněný, co na to říkala dál obviněná. Ale na koníčka si vyskočí, šablička zableskla se. Ještě tvého srdce vyrostla však zeď. Beranidlový mluvnosti dávám pokyn teď. Pronikám do tvé hlavy, jak nepatrný střep. Však odpovědí je mi jen zrychlující se tep. A obviněný, když jste pokračovali v pohlavním aktu, tam za vodou v rákosí je ukrytý prám. A obviněný, víte o tom, že budete platit 300 korun, ale vytoční povinnosti do každého 15, to nemyslí korunám poškozené, ale nám je to jedno, nedám, je to jedno, my chlechtáky nemáme. Ještě tvého srdce vyrůstá pevný hrad a v něm bydlí jistota, že někdo tě má rád. Zaklepal jsem za zvonil, nejdeš otevřít a já vstupuji do tebe a budu v tobě žít. Hele, pojďte sem, tady komínek a od druhého kruhu. Počkej, vole, ty jsi... Pojďte, rozpěrným komínek. Rozpěrným komínek prvním kruhu, potom ke druhému a od druhého kousek nahoru a stěnou přes třetí kruh na vrchol, jo. To bude nádherný, ty A jmenuje se to Expo 92. Loni dělaný. A není to mokrý? Ne, není, teď to je právě vyschlý, proto vás sem vedu, jinak bych vás sem nevedl, jo. Jako to zkuste, no. Ten strom tady vadí, jinak by bylo ještě o metr dolů by to bylo dobrý, jo. Ty mám. No tady to je pohoda, Vítězko. Klouzavý, ty. Pozor, máš to zatím za kořenem. Jo, tady by to šlo. Kamarád. No, ty jo, tohle vyběh jak po másku. Tohle asi nic nebude na to z tohohle. Tohle to je víc. No je to v tom místě, kde jsem se potom převracel už. Já se radši převracet nebudu, vole. To je skoro jak po schodech, člověče. Ach, vole. My roštěpáři, vole. Ty vole, to není pravda tohle. To je mrcha, ten slávek. Kurva, to snad není možný tohle, jo. No a teď to, Jirko, teď to začne. Jo, tam je kroužek. No, tam je kroužek, no. Teď to vypukne. Ajajaj, ty vole. Začíná to být širší a širší, ty vole. To je právě vole, teď jsi z nejhoršího uvnitř. No jo, musím nasadit. Musíš nasadit tenhle styl, ty jo. Tady je díra. No tak to možná už bude ono. Jo, tak ale myslím si ještě kousek, ne? Jo, já tady nějak proberlím, ty vole. Já jsem rád, že už je to... Já se tam roším. Ale on to ještě pořád má hnát. No ty vole. To bylo ono. To bylo ono asi. Jo. Ty vole, dobrý, Karle, ty vole. Dobrá cesta, viď? Dobrá, no. No ty vole. Tady je chyt, ty vole. No, je to pěkný, ty váho. Jede traktor, je to Zetor. Já viděl jsi, jak jel nahoru? No. Já věděl, že to vyleze, ty vole. Slavík, no. Ten to vždycky vyřeší. No. Ty váho, to je paráda.
Je to zvláštní. Zvláštní pocit, aby člověk opravdu zdokonalil pohyb úplně na doraz. A opravdu si pohrál s tím pohybem. Jak pak se to tady dělá? Já normálně, když takhle lezu a někdo leze jako taky solo, tak normálně mám větší strach jak on. No, tak je to kamarád, víš? Mám, no. Já ho mám pořád a právě dobrý je s tím bojovat. A tím vlastně se přesvědčovat, že to prostě pořád jde, i když se člověk bojí. Je nutný, velice nutný, protože člověk by se pak mohl brzo zranit, když by ten strach neměl. Ostatně některým se to dost výrazně podařilo. Tak je to přežitý, viď? Na rozhejbání. Tak se dostaneme dolů. No to je nádhera. Dobrý, tak savana. Prcku, co je to hazard? Hazard je jenom o prachy. Se životem se hazardovat nesmí. Až budeš veliká holka, která má prsa a tak, koupím ti kožíšek z norka, poplujem do oblák. Až budeš veliký chlapec, který se nebojí sám, vytáhnu polibky z kapec, kam si je teď ukládám. Až budem dospělí, pojedem v neděli na výlet do nebe. Budem se nesměle dotýkat na těle, ty mě a já tebe, Hlavou napřu krém na boty a budu mít barvu pletí jak koty. Nenápadně se ti přiblížím, na zdraví ti těžce ublížím. Hej! Na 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 na. Jenže dežel má svý kámoše, ti mě zmačkají a hodí do koše. Oni mají tyhle věci v malíčku, houby je mi platný havel na kryčku. No, jsou nemocní. Jedině hudba by je zachránila, písnička nějaká. A mají nejradši jako já cigánku. Cigánku. No. Ferdinand poslouchá. Tady taky poslouchá. Jak stojí krásně. Poslouchají. Povědu se do rána. Perdí, ozve se hlas a houslí tesklivý. Ozve se hlas. Margita tam žere, podívej. Cíkánko má. Srdečko ti láska má. Nespouštěná. Láví.